musím vstávat zase jít do školy. Ježíš Maria, co to zase tady je? Proč musím do školy? Očkej, nová učitelka přišla, tak aspoň máme koho motivovat a zpříjemňuje si tím den. Vidíte do nového videa. Dneska tady máme takovou trošičku dost takovou trotlovskou hru, protože dneska musíme otravovat tady tu učitelku a donutit jí, aby odešla z téhletý školy. Nebo prostě ze třídy a prostě aby prostě už táhla pryč a šla třeba do důchodu, nebo já nevím. Ta hra se jmenuje Bash the Teacher a prostě musíme šikanovat učitelku a budeme ji šikanovat samozřejmě tím, že budeme po ní třeba házet takovýhle nějaký papírový papírky nebo nějaký koule, nebo potom nějaký třeba různý jiný, přičemž kluci do ptáka, jo. Prostě budeme do ní prostě jak házet nějaký věci, abychom jí prostě opět totálně co nejvíc otravovali. Takže počkej, co se stane, Edko? What? Počkej, co? Neříkej mi, že už odchází. To bylo nějaký rychlý, ne? A ne, vrátila se, což je škoda. Musíme nějak dořešit to, aby prostě odešla. Jednouže tady nahoře vlevo máme prostě jako krásný měřák, kde vidíte jakoby v podstatě stupeň její našeho naštvání. Takže až tohle tope kompletně půjde až úplně totálně až na konec, tak ona bude totálně naštvaná a odejde odsud. Tak doufám, že se vám to samozřejmě podaří. Tak jdem se to pořádně vrnout, jdem teda pořádně na ní klikat a budeme si i odemykat všechny možný nějaký další různý upgradey, abychom třeba prostě viděli, jak bude víc naštvaná, co se děje. OK, tak to jsem nečekal, paní učitelku, že už se takhle rychle rozbrečíte. Počkej, pojďme se podívat na nějaký ty upgradeíčky. OK, máme tady nějaký itemy, mám tady dokonce takovýhle nějaký to, při globus. Já už je ten globus takhle flákat, hustý. Nebo tady dokonce můžeme mít nějaký jiný věci, dokonce i nějakého jiného mazíčka, nebo nějakou zbraň dokonce. No, jak to vypadá ještě docela zajímavě. Lidi, pokud se vám videjko líbí, dejte samozřejmě like jako vždycky. Mrkněte se, když tak samozřejmě na můj merch, který máte ještě tak dole popisku videjka, anebo se samozřejmě mrkněte na můj Instagramu, hoďte mi tam follow. A jinak lidi samozřejmě napište do komentářů, jestli byste chtěli víc tady na tomto kanále jako dalších takových šílených jako podobných her. Protože docela jsem teďko jako našel různých jakých blbostí, které bychom si třeba mohli takhle jsem tam jako zahrát. Hele, pojďme se o toho vrnout, pojďme tady tu učitelku už konečně nějak tady úplně doštvat, pojďme spíš tady do toho ptáka to takhle teda házet, ale ne, mě spíš Twitter to jako neustále furt tady děláte ten blbej zvuk, ale počkej, co se stane teď? What? Není spadla jedna tuna? Dobře, najednou zjistili, že jsem objevila znovu. Ale počkej, máme 58 těch hvězdiček, takže pojďme si koupit. Aha, vlaštovku! Počkej, takže já teďko po ní hážu vlaštovku, to si ze mě děláš legraci, ne? Tak to je paráda, kámo, máme novou zbraň, takže teďko prostě už snad to bude jednodušší, uvidíme schválně, co se stane teď. Tak to silně nezvládá. Ty kráso, to se mi začíná docela jako líbit, takže ne, počkej, co ten globus, můžu tady do tohohle něco, počkej, ne, já nevím, koukám, co všechno můžeme, no, na co všechno můžeme teda samozřejmě házet, ale, počkej, prosím, co se teďko děje, ona něco vypila. Co? Ona se zmenšila. Už odešla? Ne, neodešla, kurňa. Furt tady je, já nevím, co s tím mám dělat. OK, prostě, hele, pojďme si teda vydělat těch pade, mám teda konečně 50, pojďme si tady dát konečně novýho mazíčka, pojďme otravovat tady tu žábu. Ale koukám, že ta žába mi už dává 2 hvězdičky za kliknutí, tak paráda. Počkej. Aha, dobře, tak já už to dokonce můžu skipnout. OK, to jsem třeba nečekal. Dokonce už tady máme ty krásou prostě nějaký cutscény, který se nám budou asi nejspíš i opakovat. A tak jako to musíme prostě chápat, nemůžou tady být furt neustále teda cutscény, který jsme tady furt neustále jako neměli. Jako samozřejmě je možné, že se ty cutscény budou furt neustále opakovat, ale doufám, že to tak nebude. A nicméně, já teďka na to koukám, už mám konečně 100 váka, můžu si koupit nějaký nový upgradeíček, pojďme koupit tady nějaký kaktus a koukám dalšího mazíčka nebo nějaký věci, co můžeme házet. Jsou za 335, no tak budu asi muset teďko chviličku asi klikat, nebo jak to vypadá, počkej, ha, ale počkej, ne, tak možná ani nebudu muset. Duch? Počkej, ale ona spíš od toho, ona spíš jakoby vylekala nějakého toho ducha. Bez legrace prostě on ten duch jí chtěl polekat, ale on se spíš jako vylekal, takže moc jako mu to nevyšlo. No jo, ta naše učitelka, ta je prostě jako šílená, bez legrace, jako takováhle stará rašple, jak se říká. To jsme vždycky taky říkávali, když jsme byli na škole, nebo když jsem ještě já byl na škole, tak prostě... Počkej, ona už fakt odešla? Tak ta se musela pěkně vyřvat, ty kráso. No prostě takováhle ta stará dašpele, tak tyhle se většinou nejlépe trolej. Takhle to rovnou jako reálně řeknu. No nic, pojďme tady teda všechno takhle teda ještě jako ničit, jo, prostě musíme flákat úplně totálně do všeho. Prostě musíme tu učitelku co nejvíc otrávit. Prosím.
Jak se tady sakra dostala tolik vody a jak to, že ona se neutopila? To celkem jako bez akace celkem čumím, že ona se jako neutopila. Ale zatím jako dobrý, zatím to celkem jde, zatím jako já jsem jako celkem spokojený. Co se... What? Dobře, to jsem nečekal. Já jsem zatraceně jako spokojený s tím, že furt neustále teda jako dostáváme nový a nový nějaký tyhle ty animace, jaký prostě můžeme naštvat. Dobrý, to už jsme měli, to je celkem škoda. No a za chviličku bychom si teda konečně teda mohli odemknout nějakou teda novou věc, se kterou bychom ji teda mohli naštvat. Počkej, my jsme vlastně potřebovali 335, že jo? A? Takže už můžeme házet jabka. Let's go, pojďme pojď házet jabka, plus 4, kámo. Dobrý, já jenom doufám, že ty jabka nebo nějaký další různý jakovýhle věci, že v podstatě budou přidávat daleko větší nějakou tu míru naštvání, jo, rozumíme si, že v podstatě vidíte sami, že fakt jako jde to zatím teda jako docela dost pomalu, takže bylo by docela jako fajn, kdyby se to trošičku... OK, pomoz mi. Bylo by docela fajn, kdyby se to za chviličku trošičku jako nějak vylepšilo, no uvidíme. Ale taky najednou jsem taky fajn, že už konečně dostáváme teda plus 4, jo. Sorry, ale plus 4, kámo, to je jako parádička, co se mi dal. Aha, zase další tatuna, no tak to už vám tam dávat nebudu. My nejsme ještě ani ve třetině, my spíš přijde, že tak ve čtvrtině teprve, nebo i když možná už jsme za tou třetinou taky, já teďko nevím. Aha, zase se propadla dolů. Hele, já teďko nazbírám teda nějakých 335 teda, což už teďko teda máme a pojďme teda tady si samozřejmě vzít třeba, hele, teď to je ten, dobře, fan, ok, můžu do tohohle takhle flákat, ok, já jsem trošku očekával, že se to třeba nějak jako rozbije, nebo jí to třeba odvlaje, a ono se jako nic neděje, ok, to už jsme zase taky měli. V podstatě furt neustále tady jako děláme samostatné věci jako do kolečka, což je strašná škoda, ale já věřím tomu, že jako... Aha, zase tady máme ducha. Já věřím tomu, že za chviličku, jak budeme třeba za polovinou, tak se nám třeba ukážou ještě nějaký nový, jako nějaký takovýhle ty animačky, jaký můžeme jako znepříjemnit den. Já už mám teďku dostatek peněz na to, abych si samozřejmě koupil dalšího peta, takže teda koupíme tady tu nějakou myšku a uvidíme, co dělá myška. To dělá fakt divný zvuky, kámo. Bez akace, kdyby to dělala, tahle ta myš furt neustále do kolečka, tak bych byl docela dost jako naštvaný, jako na učitel, jakože v podstatě, kdybych já byl tím učitelem, tak takhle. Kdybych já bych byl učitelem, tak bych byl mega naštvaný. Jako doufám, že už jí konečně nějak teďko neodvolím. Já jsem myslel, že už ten fan bude něco dělat. To je pet tak hrozně naprd, že ten fan prostě furt nic nedělá. Já jsem fakt doufal, že se třeba opět rozjede, opět totálně a odvlejí nebo něco takového, aby prostě byla sranda. Ale furt tady neustále jsou ty samý animačky. Počkej, já už mám teďko přes 500. Teďko koukám, kolik teda potřebuji mít dalších peněz. Koukám teda stováka, nebo teda tisícovku. Takže já jdu teďko trošičku tady gradit peníze a jdem rovnou vyzkoušet nějaký nový zase funkce v této hře, aby jsme viděli, co se teď teda můžeme dát novýho odemknout. Co se má bodět. Aha, zase ten poťák. Zapomeň. Jak to tak vypadá, tak už jsme máme teda v polovině, co se týče toho měřáku, toho jejího naštvání. Takže celkem jako docela zírám, že se zatím se teda neudělalo nic jako extra special, ale nevadí, pojďme si teďko odemknout novou zbraň proti učitelce a to je tahleto vajíčko. Za další věc potřebuji 2300, jo, což je docela dost. Kámo, já na ní můžu házet vajca, let's go. Tak teďko ona musí být extrémně naštvaná, že víte, co je nejhorší, jako když takhle prostě štvete učitelku, tak ona ve finále vám jakoby nemůže v té škole nic jiného udělat, než to, že by prostě byla jako jim nějak naštvaná, nebo maximálně vám může dát dvojku schování, ale to je tak jako všechno, ale ve finále vám nic jiného udělat prostě nemůže, no prostě to jsou toho ty zákony podělaný, no. A teď si vemte, kdyby to bylo ty krásy jako prostě před 100 lety, tak ten učitel by vzal rákosku a sflákal by vás, vůbec by se nikoho neptal, ale dneska ne, dneska prostě všichni... Zase brečí. Bože můj, dneska prostě všichni se ohlíží jenom na ty děti, což mi přijde teda trošičku takový dost jako naprd, ne že ne, ale no, co se s tím dá dělat, že jo. Ale viděl jsem zase docela další peníze, takže pojďme koupit třeba tady nějaký ten gong, jo, kámo, gong. Kámo, takovejhle gong, kdyby tam byl, kámo, v té třídě a já bych furt neustále házel nějaký takovýhle blbosti prostě do toho gongu. Já bych se cvoknul, kdyby to prostě jak ten učitel nic neudělal. Pojďme to tam teda neustále na to házet.
Kámo, to je tak potravný, to je strašný. Chudák ta učitelka, to je fakt šílený. Ale mám zase litr, tak já bych to viděl, že koupíme zase nějakou další věcičku. A toto konkrétně, že konečně si koupíme novýho peta za 1000. Let's go, máme tady takovouhle oliheň, což mi přijde trošku divný, že jako máme v podstatě jako tady bezvodní prostředí a ona tady prostě bude oliheň. Pojďme tady do ní fláknout. Kámo, teďka dostávám 1500, no 1500, když má. 15, bože. Pojďme to teda po ní krásně teda házet. No, učitelka už se zase naštvala, takže no, kašlu na ní, ale let's go, lidi, ale za chvilku už mám ten její měřák úplně skoro totálně naplněný, takže věřím tomu, že jí tak moc naštvu, že už kámo odsud zrne a už se nikdy nevrátí. Počkej, co se to tady sakra děje? On teďka najednou nová animačka o tom, že ona vypila ten lektvar a úplně totálně se nafoukla. Já jsem si říkal, že co se tady teďko najednou děje. Ale je dobrý, že jste jí stále ještě ukazují nějaký nový animačky, takže já doufám, že za chvíličku se nám třeba ukáže ještě nějaká jiná, ale předpokládám, že toto bude teďko jedno a to samý. Zase se nafoukla. No jo, kámo, to mi připomíná mega moc tu scénku z Harryho Pottera z trojky. To bylo peckový. Dostali jsme se lidi na novou konečně hranici. Zase ten duch, vypadni duchu, bože můj. Dostali jsme se na novou hranici, co se týče těch pointů. A tak si konečně můžeme koupit novou věc a to je nějaký balónek. Kámo, totálně nechápu, co to bude. To je balonek s vodou. Ježiši Maria, to je ještě víc otravná věc, než to, co bylo předtím. Bože můj, bez legrace, házet balonek s vodou, ty kráso, na učitelku, to je prostě pecka. To je chudák ženská, to musí být mokrá. A hlavní je, že konečně už dostáváme 18 pointů, jo, takže taky jako parádička, jsem mega spokojený. Nebreč furt, nikdy si budeš ještě víc mokrá. Ale už se fakt jako extrémně rychle, počkej, co to je, to je co novýho? Ona ještě víc mokrá, bože můj. Hele lidi, už se fakt dostáváme k pomyslné hranici 2300, to za prvé. Ale počkej, počítač? Error, dobrý no, to co většinou stane, když tomu přijde většinou starý člověk, no to je jedno. Takže tak se dostáváme hlavně k její hranici, kdy ona už konečně bude naštvaná a odejde odsud pryč, čuč na to, jak je to úplně totálně plný, ten její měřák té naštvanosti. Kámo, to bude tak ještě jednou nebo dvakrát naštvání a ona zdrhne. Já ti říkám, ta zdrhne, tak doufám, že se vám to ty kráso podaří, protože jestli ne, tak budu extrémně naštvaný. No doufám, že se to nám to podaří. Počkej, kámo, po tomhle tom naplnění by to mělo už konečně být a ona by měla zdrhnout. Schválně, co se stane? Oh, let's go, hej lidi, donutili jsme jí odejít, paráda, donutili jsme jí odejít, ano. Defeat it! Nice! Tak jsem celkem zvědavej, novej učitel se nám odemknul pěkně. Jsem dost zvědavej, koho tady budeme mít druhý den. Let's go, ukaž mi ho, kdo to teda bude. Wow! Co to je? To je seržant? Kurňa. Kámo, bez legrace, vážně nás učí, mám to je teda voják? To není moc dobrý. Z něj si moc asi jako srandu dělat moc nebudu moc, viď? Tak bych to lidi asi dneska ukončil. Doufám, že se vám video líbilo, pokud hodte like. A hele, uvidíme se když tak někdy příště. A pokud jestli chcete, klidně i u té hry znova. Takže jestli chcete, abych udělal pokračování, tak mi to napište do komentářů. Uvidíme se příště a zatím. Čus.